Tam se nedostane, viď? Co? Ne, tam nechoď. Čau lidi, já vás všechny zdravím, vítejte zpět. Jsme dneska oficiálně s povolením na tomhletom hradu, co teďka vidíte za mnou. Dostali jsme teďka od majitele zelenou, že tady můžeme v noci vyšetřovat. Takže tady v noci budeme na tomhle hradě vyšetřovat, takže máte se na co těšit. Teď si to teďka zkusíme trošku natočit, projít to celý, protože minulé, když jsem tady byl ráno vlastně, tak jsem čekal na to, jestli seženu povolení. Nedočkal jsem se a teď jsem se dočkal, takže si to projdem celý. Samozřejmě Martin je tamhle. Martin, nejdej se doufám utopit. Pojďme. Tak pojďme. Takže to máme takhle oficiální teďka. Wow, nádhera. Jinak, legenda o tomhle hradě praví, že ta paní, co tady na tomhle tom hradě bydlela, tak ji tady zavraždili z toho důvodu, protože si mysleli, že se věnuje čarodějnictví a že provádí černou magii, byla tady zavražděna. Další, co jsem zjistil tady o tomhle tom hradu je, že by tady údajně na tomhle pod hradem by se měly nacházet tajné chodby, které vedou vlastně pod tou řekou, co je tady takhle za náma. Řeka Šur a to... Že pojďme se na to podívat. Wow. Ale. Teď se půjdeme podívat z druhé strany toho hradu, teda spíš takhle jsem to řekl špatně, na to nádvoří toho hradu se přímo půjdeme podívat. Tam jste posledně nebyli. Okay. Wow. No tak, tady se říká, oh, wow. Vypadá to velmi zajímavě. Tady je taková deska, nevím, to nepřečtu teda, co na ní psáno. To už opravdu se nedá přečíst. Ale Martine, on nám začal pršet. Tady jasně vidět, že přede mnou byly pozůstatky.
Kopky Běže. Tam jste teda mohli vidět ráno, vlastně, když jsem tam byl. Tak jsem se tam snažil vlastně s Tokar Wakeou. Je to rozpadlý sice, ale nevadí. Podívej, jestli se tam dá. Jo, tady jsem taky uvnitř. Jinak. Tady máme normálně zákup. Říká se o tomhle hradě, že to je jeden vlastně z nejstarších zachovalých hradů tady v Irsku. Co tam máš? Jak to, co se tam stalo? Více Marta bitva, jo, krpně se mi kostra. Upřímný. Bacha, ty vole. Pohoda. Přežiju. Ty kráso, v pohodě. Jo. Wow, pohoda, bohatý je, Martine. Pojď, já to držím, má nic. Můka duše. No tak se pojď očistit. Ty kráso. Dobrý, v pohodě. Jo. Ukáž? Jo, dobrý. Při světlo. No. Máš tak? Čuč, ty malý chodby. Pojď si ty chodby, jaký pěry dřív. Tohle asi musela být sehnutej. Paťas. Lidi tady v té době, v tom středověku, byli malí, tak jak ty, ale byli ještě menší než ty. Menší. No? Že mi dáte za pravdu, že lidi ve středověku byli ještě menší než je Martin. Kolik vůbec měříš? Ale no, 170. 170 měříš? Jo. No, tak ty lidi měli tak 150, 145, 150, no. Ne, tak trošku zábavy. No, je slepýho. Nějaká kanalizace to bylo, no. Těšíš se na sobotu vyšetřování tady? Nej. To je jasný. Víš, tak jo. Tak jo lidi, my jsme to teďka to s Martinem celý prošli tady. Něco jste udělali, nějaký videa, to vám tam hodím na YouTube. Podívám tam nějaký fotky a v sobotu se uvidíme tady na tomhle místě. Teda záleží, jaký bude počasí. Ale máme tenhle ten celý prostor, to teďka vidíte přede mnou. Tak tenhle celý prostor je náš. Můžeme tady točit oficiálně, takže paráda. Takže tohle cestou bych se zatím s váma chtěl rozloučit. Mějte se, děkuji vám za podporu, za komentáře, za to, že se odebíráte ke kanálu. Ještě by bylo možná fakt dobrý, že jsem se koukal, že spousta z vás nemá daný odběr, což je velká škoda, protože by nám to hodně pomohlo, takže bych byl rád, kdybyste zmáčkli zvoneček a přidali se k našemu odběru. Můžete se přidat k členství, tam ty videa, co teďka točíme, tam vychází mnohem dřív než normálně, oficiálně jsou spuštěny na YouTube. Budeme rádi, když nás podpoříte. Určitě nám to udělá radost a dostaneme se na takovýhle větší lokace. Takže mějte se hezky, čau, ahoj. Čauky.